Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska vás vítám u další recenze, jak jsem sliboval včera, tak dneska se podíváme na Panthera 2. Panther 2 je po těch buffech, který dostal poměrně nedávno, opravdu velmi, velmi dobrý tank. Dřív to bylo braný jako takový jako nutný zlo z té linie, protože Panther byl vždycky hrozně fajn, Padina je prostě naprosto úžasný tank, v opademce ani jako nemluvme, ale Panther 2 byl vždycky takový fakt jako nevlastný, neslaný, nemělo to armor, dílo bylo takový mehl. Což se ale změnilo, armor dostal buff, na věži teďka je 170, na vrchní korbě 120, pod pěkným úhlem, armor si potom rozebereme v Blitzhangáru. To dílo podle mě taky dostalo nějaký malinko buffy, protože to chování a ta přesnost, kterou to dílo teďka má, tak je naprosto jako fakt jako úplně strašně super. Ten tank je pohyblivý, máte na tom děle 8 stupňů gun depresa, což je velmi příjemný. To dělo jako takový je 8.8, 2400 DPM, jako vidíte, že super aim time, super přesnost. Penetrace taková, že je trošku slabší na osmičkový metko, hlavně ty goldy, těch 203 AP je velmi v pohodě, ale těch 237 na goldu je málo a můžete mít problém proti některým devítkám. S75 a VKBčku má takový levice ze předu, jakože to by fakt mohl být trošku problém. Alfa, klasicky 220, pak u těch goldů je problém, že prostě máte 190, takže když už teda nějaký ty devítky probíjíte, tak je prostě flušet to za hrozně málo. A je to takový prostě trošku smutný s těma goldama, ale dá se s tím úplně v pohodě hrát. Gameplay s Pantherem 2 je v podstatě velmi podobné jako s Pantherem 1, s tím, že vy si můžete mnohem víc dovolovat proti sedmičkám a proti třeba jiným osmičkovým metkům. Pokusíme se potom zahrát zase nějaký tři bitvy, doufám, že se aspoň trošku zase nějaký povedou. Včera tam s tím Pantherem padlo M-ko, tak bych se nezlobil, kdyby s tím Pantherem 2 padlo taky. Já se jenom vysmrkám, já se omlouvám, alergie jsou strašný zlo. Tak a toliko teda tak nějak k obecnému povídání. Co se týče vybavení, tak vozím nabiják, vozím vylepšený moduly, protože s tímhletím tankem, stejně tak jako s Pantherem, se dá ramovat. A tohleto, ty vylepšený moduly redukují 20% z ram damage, což je příjemný, plus celkově k té odolnosti. Asi se mi to osvědčilo víc na těch německých heavy metkách, než ten obranný systém. Optika, pak tu mám přeplňování kvůli rychlejším APčkům, to je čistě moje preference, mě to vyhovuje playstylově, jinak v ten pohon dělá asi, why not. Akcelerátor samozřejmě, systém doručení doplňků, nástroje, vert stop a takový jako klasický setup. Munice, můžete si vozit víceméně jakýkoliv setup, protože máte spoustu nábojů, zásoby, vozem oběžrádla a velký palivo. K tomu pancíři, pancíř tohoto tanku je opravdu velmi zajímavý. Když proti tomu Pantherovi stojíte takhle zepředu, tak ten vrchní pakt, který má 120, má efektivku, ale prostě od řekněme 190 po nějakých 215, když ten tank budete trošku úhlovat, tak prostě budete dostat třeba na 230, 240 a to už je jako fakt slušný. Tadyhle, tohleto, což je ve hře ten kulomet na tom vrchním plátu, tak to je weak spot, kde je teda 90 nominálka, je to prostě weak spot. Ta věž 170, ale tady to už začíná být stejná pohádka jako u devítkový a desítkový padiny. Máte docela silný tady prostor a velký mantle. To znamená, že vy když se prostě mrcasíte nebo nějak vrtíte věží, tak to docela jako bouncuje. Samozřejmě pokud bavíme se, že hrajete v Haldownu. No a tady ty plochy jsou velikánský úhel, takže ta věž už tady začíná na tom Pantherovi 2 docela pěkně fungovat. Kopulka samozřejmě weak spot, ale není to zas takový weak spot, má 100 mm, dá se, jako, jsou tu úhly, i ta kopulka dokáže bouncenout, ale jakože je to weak spot. Boky samozřejmě velmi slabý, silnější hečka probíjí Panthery 2 do boku, do zad, takže na to je potřeba
si dát určitě taky trošku pozor. Tak, ukážeme si nějaký ten gameplay, já se pokusím nějak komentovat proč, kam jezdím s tím banterem, do jaký pozice, proč dělám to, co dělám, ať tady to video má jako nějakým způsobem edukativní nádech gameplaye právě těch německých medek, protože zítra v recenzi, tak se podíváme na E50 a to je opravdu jako tank s velkým to je můj miláček a padina je prostě taková kultovní záležitost, takže na to se určitě můžete těšit zítra v recenzi. Tak já pojedu na mid, jsem jediný, který jedu na mid, oni mají 3 metka, takže to budu muset hrát docela dost pasivně. Vidíte 5,5 sekundy. Reload na 220 alfu, což je docela v pohodě. Budu hrát velmi pasivně. Nechci se ani spotnout za prvý. Hlavně já, ale bych mohl něco spotnout tady. Okej. Já se omlouvám, že tady budu tak trošku posmrkávat, ale já jsem to myslím už říkal v nějakém nedávném videu, ale teďka prostě začali quest, prostě úplně všechno. A alergie s prínou. Tak. Pokusím se tady nějak trošku blížit tomu alienovi. Nice, nabejtil jsem ho. Našich tanků. Škoda, že jsem bouncnul, ale on taky jednu neproměnil, což je fajn. Já jsem se uměl nauhlovat předkem. Tak, ale jen za tohle to zaplatí, za tenhle play. A já se teď můžu odsouvat zpátky do té pozičky. Možná si tady ještě počkám, protože mi píkne ta ES5, určitě yes. Centiák, okej. Okay. Centiák jede na mě. Jak ty grmy jede pomoct. Tak to tady zůstanu ještě. To byla špatná rána. Jo, vidíte, ale to dělo, opravdu když doměříte, tak je to přesný. Lítá to kam má. A to DPMko těch 2400, není to úplně moc, ale jako je to dostačující. A pokud umíte střílet, což tady ta poslední rána byla teda krásná ukázka toho, že já střílet rozhodně neumím, tak to dělo opravdu funguje. A v kombinaci s tím, prostě celkově jak je ten tank jako agile, tak je za mě Panther 2 opravdu jako teďka v této pobuffované fázi velmi, velmi dobrý osmičkový těch 3 metko. A to je 15. A to je 15. Pánové a dámy, tohle to je 1450 free damage proxera. Zapnu adro. To mohl být track, ale nebyl, nevadí, škoda. Můžu si dovolit na něj najet, jo. Já ho baitnu, on pojede. Nepojede, bych si ho trackl. Tak, tým s ním pomůže. Krásně. Tak. Pokusím se killshotnout. Děkujeme. No to je docela taková pěkná hra. Nebyl tady ukázaný ten armor, myslím si, že mě tady nic nebounclo, ale máme na to ještě 2 bitvy se dostat do nějakých 7, kde vám ukážu, že ten armor opravdu funguje. Byla to první třída, 2500 damage, první na damage, první na XP, 1000 assist tam bylo, takže si myslím, že docela pěkná názorná. A jdeme na další dělíky. Tak. A tadyhle teďka, já přemýšlím, asi co udělám klasicky. Počkám nějak pod kopcem, jestli enemy někdo nepojede na kopec, zkusím tam nějaký nástřel, pak možná zkusím jít do města.
jestli tam pojedou naše heaveny, jestli ne, tak, tak samozřejmě ne. A případně bych tam měl pak pomoct našim heavy tankům. A nebo tady můžu prostě zkusit hrát na medu, no. Tak, to káčko tu pěkně overpíkuje. Chce to tracknout, kud si někdo? Tak, spadla se 704. Hezký high roll, to potěší. No já tady teďka můžu hrát přes... Tady. Ještě by to chtělo probíjet to tortoise, ale... Tortoise tam nemá tu pozičku, no. To není ta pozička, brášku. Já musím střílet golda, mají i tu kopule, on... Prostě má armor. Akorát jsem chtěl říct, že si musím dávat pozor na to káčko. Mě nepíkuje. Nepíknu. Prostě tortoise nejde probít. No toč to ještě. Mě stresoval za to, že tady píkuju hrozně dlouho. Já... Mám vůbec teďka možnost vzít kopec? Asi ne, že? To je docela jako špatný. Jsme neměli map control vůbec nikde. Nám najeli ty heaviny na záda a na kopec jsem se s těma mýma HPčkama už nemohl dostat. Já co jsem měl udělat, tak jsem asi měl na kopec jet mnohem dřív. Nevím no, tady. Tady jsem to rozhodně nezahrál úplně teda nejlíp. Ta osmička vypadá už jako jenom od pohledu, že jako moc netuší, no. No. Tak tohle to asi nebude ta výherní. Ale pořád tady máme ještě tu jednu třetí, která může být konečně nějaký M-ko. Včerejší pandr bylo také M-ko až na třetí bitvu po těch dvou vlastně, nebo třech úplně strašných. A tohle to bude rychlý, ta 49 teďka už zářve, no to FCMko nejspíš. FCMko opět minulo. Dalšího Pantera 2 poprosíme. Tak. Horský průser. Na metka bych jel. Máme 3 metka. Mají 9 raketu, což není třeba úplně 10 z 10, ale bohužel. Co s tím naděláme? Tak a... Pokusím se chytnout si nástřel třeba tý Pantery. Nebo tý 34 dvojky. Teknu si tadyhle tu pozičku. Za tím keřem. Tam mám částečný haldown, ukazuju tam frontal armor, který můžu nauhlovat, takže... A kdyby do mě ta pantera nestrkal, tak bych tu ránu trefil, no. To je prostě moc pěkný. Já si prostě vymyslím, najedu do pozice a přijede pantera a... teďka mě bude vytlačovat. Jo, bude mě vytlačovat prostě. To je prostě... Co na to říct? Můžete mi do komentářů napsat, jestli se vám tohle dostává taky. Jestli na ně ten úhel fakt nenajdu. Tě slyším, jak tu panteru, jak tu chimeru bouncujou prostě ti enemy. Jaj. No, jasně. Probil na bok. Vidíte, že ty boky jsou opravdu slabý? Já nevím, co mám dělat.
Jsem hrozně mrtvej. Jsem hrozně mrtvej. To nebyly ty bitvy. Ale já jsem čekal, že se stane, že prostě fakt budu mít zase smůlu na týmy, když vám tady budu hrát live. Takže já jsem si zahrál Pantera 2 včera v noci a povedla se, myslím, tady ta Helada, která svým způsobem se dá jako použít jako prostě replay. Takže byla to Helada, byly to devítky a já jsem se samozřejmě rozhodl jet doleva, protože tam, jak jsem říkal, ten Panther má 8 stupňů deprese, takže tam jako jde využívat ten haldaunik docela. Jel tam se mnou Progetto, takže proč nejet klasicky doleva. No a tady to můžu asi trošku posunout, tak tady je zbytečně, nečekáme, jak jedu. A celý enemy team, nebo já jsem si to aspoň myslel, když jsem viděl, jak hraje ta Škodovka, tak, ale rotuje prostě přes ruiny, přes spodek, což se taky úplně přesně děje. A problém je, že nám tam zůstali prostě po mapě rozházený TDčka, takže teďka enemy team zametl toho Borsiga. No a enemy team jako zametat, či to pojede dál, takže prostě co tam máme, tu naši T3cu, ta nebude mít osud jako o moc jiný. Tak tady jsem se pokusil si najít nějakou ránu, ale já jsem tady prostě celou dobu nemohl nic dělat, já jsem do jakýkoliv pozice, kam jsem najel, kde jsem si myslel, že bych mohl mít na něco ránu, tak jsem prostě ránu neměl, takže já reálně tady víc než 2 minuty, nebo snad 2 minuty, nebo tak nějak, tak si tady jenom budu hledat ránu. Tady jsem zase nestihl tank prostě. Tady jsem neviděl. A mezi tím nám prostě umírá tým. Což není úplně jako nejlepší. No a tady jsem doufal, že už mi třeba píkne aspoň ta IS-6. A furt nic, takže opravdu už uplynuly 2 minuty bitvy a já nemám prostě ani jednu ránu na tank. No tak jsem si řekl, že prostě asi nějak jako zrotuju, nebo nevím. Nevím, co jsem měl dělat. No a teďka tady jsem konečně možná měl nějakou ránu. Možná jsem si tady říkal, že konečně si dám damage. Dal jsem si velký govno, protože prostě jsem, no to je jedno. Ale tadyhle už tu akci X, tak jsem konečně dal damage, 197 damage po 2,5 minutách bitvy. No ale my prohráváme a oni mají teďka ty metka, který nás pušili, to CDCčko, tu 5-4 a tu Škodovku T-50. Tam nás, na nás tak pojedou, že jo. No a teďka nám tady krosovala ta IS-6, krásná ukázka toho děla, prostě dobrý DPMka, dobrý přesnosti. Trackl jsem si tu IS-6, vykřičníček 275, takže to je velmi nice, pomocí týmu jsme tu dopli tu 5-4, no a teďka se na mě rozjela ta Škodovka. Takže já jsem jí tady dal ránu, ona mě jednu, hlavně poprvý bounce 0, a teďka na mě jede. Tak já jsem mezi tím chtěl dát aspoň tady jednu ránu do toho CDčka, ale bohužel jsem ho mysnul, a jede na mě Škodovka. Tak, má mě na klid, bouncuje první. Bouncuje druhou, to znamená, že už po třetí mě bouncnul, takže ukázka armoru tady krásná. Můžeme se podívat, kam mě pobouncoval, těma hítama mě dal do pásu, pak mě bouncnul tadyhle na ten kulometnej port a prostě viděli jste, jak jsem to proti tomu, proti té Škodovce zahrál. Furt jsem se snažil prostě na ní koukat tím čelním pancířem, aby on to měl těžký. A takhle vy prostě musíte hrát vlastně už od Pantera. Od jedničkovýho Pantera přes dvojkovýho a i obě prostě padesátky. Vy se vždycky musíte snažit prostě spát nepřátelům před dělo ten váš přední silný plán. Tak tadyhle se mi ještě podaří dát nějakou ránu do toho CDCčka, dokonce jsem ho amoreknul. Což bylo štěstí, tady jsem mu dal ještě sneaky vykřičníček, myslel jsem, že ho tady ještě dopnu, což bych dopl, ale káčku byl rychlejší. Ale tady ta bitva byla docela pěkná a já jsem právě
Já jsem se přesně bál toho, že se stane přesně to, co se stalo, že vám v těch naživo hraných hrách vůbec nic nepředvedu, protože to bude tragédie, protože mě bude někdo vytlačovat nebo tak. Takže tady i když to není jako žádný závratný damage, tak ukázka toho prostě Pantera 2 to byla dobrá. Takže takhle nějak hrát Pantera 2. Já teda si vám poděkuju za sledování, tohleto by byl teda nějaký jako guideline kompletní na Pantera 2. Zítra se teda můžete těšit na E50 a potom to finishneme pademkou a vrhneme se pravděpodobně, hodně jste si psali o ty britský lighty, takže potom se asi podíváme na britský lighty. Moc krát vám děkuju, že jste tohleto video dokoukali až sem, pokud jste dokoukali, pokud jo, klasicky napište, že dal jsem to celý a dostanete ode mě garantovaně srdíčko na komentář. Nezapomeňte dát like na video, pokud se vám líbilo, napsat mi do komentářů, co si myslíte o Pantherovi 2, případně jestli máte jako nějaký pozitivní, negativní zkušenosti s tou linií na pademku. A to by bylo asi nějak všechno. Mockrát děkuju všem členům za vaši obrovskou podporu. Vy ostatní můžete podpořit alespoň tím, že se podíváte do popisu a třeba dáte follows na Zero Instagram nebo joinete Zero Discord, případně třeba koupíte Godlike nebo Touchgear přes můj kód nebo tak něco. Takže všem vám mockrát děkuju a my se vidíme zítra u recenze na Padinu. Mějte se pěkně a ahoj.